Premiéra pestrobarevného setkání se uskutečnila loni v Tišnově a po velkém úspěchu projevila zájem o jeho pokračování řada dalších měst, z nichž druhou šanci získalo právě město Hodonín. Využili jsme nabídku města Hodonín v rámci romských dnů zorganizovat Den národnostní menšiny Jihomoravského kraje, který se uskutečnil v Lázni Hodonín, a jsme velmi rádi, že město Hodonín na tuto nabídku dalo. V rámci Jihomoravského kraje je registrováno 30 sdružení z nejrůznějších zemí. V sobotu se v Lázeňském parku představilo 24 z nich, a to formou prezentace svých výrobků, kulinářského umění, pozvánkami i fotografiemi. Právě pro ně připravíme tuto akci s cílem ukázat dovednosti, zvyky původních zemí, a vrcholovým cílem je samozřejmě integrace do většinové společnosti. Město Hodonín si možnosti hostit zajímavou společensko-kulturní akci velmi vážilo a i proto jí vyhradilo reprezentační prostory lázeňského areálu. Tato akce je velmi důležitá, nejen pro hodonínskou menšinu, pro romskou, protože v Hodoníně, jak všichni hodoníáci víme, je klid. Tady není problém mezi bílými a Romy. V Hodoníně se žije v poklidu. Já to vidím spíš z jiného úhlu pohledu. Já si myslím, že vůbec dneska ve světě je taková ta rozbouřená hladina toho násilí, arogance, agrese mezi lidmi, a tady tuto akci, tyto akce, které se potom konají, tak mně připadá takové pohlazení po duši, je to takový jakýsi ostrůvek míru v tom rozbouřeném světě, a proto si myslím, že to má smysl, aby tyto akce se konaly. Součástí celodenního setkání byl i večerní 11. ročník soutěže Miss Roma, který se tradičně uskutečnil v Domě kultury.